Ahoj, my jsme kapela Zrní. A zdravíme všechny čtenáře a posluchače a diváky. Z Zlínského nočníku. A příznivce. A podporovatelé. Ahoj. Jste 4 Honzové a 1 Ondřej. Jak se oslovujete? Máte nějaké přezdívky? Já jsem Hudebnic. A Fíša. Já jsem Ondřej. Já jsem Cajt. Honza. Já jsem Hudebnic. A já jsem nebo někdo, když se řekne Cajta nebo někdo, jak to jsem většinou já. Své skladby občas hodně prožíváte, jako byste žili ve vlastním světě. Je to jenom divadlo nebo míváte i trému? Tak když si vezmeme, že svět je jedno velký divadlo, tak já občas trému mívám. No, mně se to teda jako líbila ta otázka. A já bych odpověděl, že jako trému občas někdy mívám, ale většinou je to jenom divadlo. Mně probíjí kytara, takže se svím zcela přirozeně. Já nic nechci k tomu říct. Já jsem ve svém vlastním světě za sklem. Hrajete zatím 15 let. Muselo publikum dozrát k pochopení vaší hudby? Možná to je prostě dlouhodobější proces i pro nás. Dozrát v té hudbě, co děláme. Jo, my dozráváme a publikum taky dozrává. Známo. Takže teď jsme v pubertě. Představím si papír. Ke konci světa bylo plné lesa a lásky, v následuji Kojota byli zase Indiáni a Kojoti. Co přijde dál? Něžný Arbrot přijde dál. Kladenský uhelný zén. My vždycky chceme natočit nejlepší naši desku, co jsme kdy natočili, takže teďka natočíme opět naši nejlepší desku. A chtěli bychom rádi vydefinovat žánr, který hrajeme na této desce, tak nějak ho úplně jasně stanovit. A to je něžný Arbrot. Jak byste charakterizovali ten něžný zen? No, to musíme ne slovy, ale to hudbou, a to právě předvedeme teďka na naší fenomenální nový desce příští rok. Jakou roli hraje při tvorbě vašich písní improvizace? Velkou roli hraje improvizace při vzniku těch písniček. No a vlastně v celý jako tvorbě a vůbec hraní, co děláme vůbec, jako obecně, že třeba teďka jsme měli představení s tanečnicema Cévyše a tohle představení je vlastně celá improvizace, 50-minutová. Takže vlastně skoro pořád, když někde hrajeme, tak v tom jsou prvky improvizace. Jak vznikl nápad na projekt Zvertedance? To vzniklo tak, že holky nás slyšely kdysi dávno na Rádiu 1 před několika lety a vymýšlel nějaký nový projekt a tehdy vznikl projekt Kolik váží vaše touha, který jsme udělali, to představení mělo docela velký úspěch a teď právě máme i to nový představení, o kterém mluvil tady Honza, což je Cévyše, který je právě improvizovaný. Ceviče? Ceviče. Ceviche. Ceviche. Chystáte spolupráci s někým z české hudební scény? Asi ne plánovaně, ale když se něco někde namane, tak proč ne? No, já budu zpívat s Radůzou na jejím koncertě na Střeláku v červnu třeba. No a jinak s náma na velké části turné jezdí kladenský písničkář Michal Koberstein. No, máme těž 15 let teďka výročí, tak jedeme takový turné k 15 letům, tak kromě toho, že jsme jako zásadní věc dali to, že před koncertem ještě hrajeme na ulici, takový uliční hraní před každým koncertem v každém městě, tak ještě jsme si k tomu přizvali
na tuhle tu šňůru kladenského muzikanta Michala Kobrštejna, kterého jsme měli hrozně rádi, když jsme začínali, tak on měl úspěšnou kladenskou kapelu a pak jsme se na dlouhou dobu nějak rozešli a teďka jsme si ho vzali, aby s náma mohl jezdit takhle. To jsem se do toho tak nějak uvrtal. Jaký je váš názor na sdílení hudby, stahování a podobně? No... Jabko? Ruška? My to bereme tak, že prostě doba je taková, že to k tomu patří a že proti tomu bojovat prakticky nelze. A když bys proti tomu bojoval, tak bys stejně se umotal do nějakých úplně slepých uliček a to... utentočkoval. Rozhodně do větrných mlýnů, no. Takže proti tomu nebojem, bereme to jako fakt. Většina z nás to má i tak, že si hudbu taky stahujeme, ale když se nám něco jako hodně líbí, tak pak si koupíme desku nebo CDčko. Když se podíváte zpátky na poslední 3 roky, která událost pro vás byla nejdůležitější? Ono jich asi bylo víc, tak já třeba za mě, mně se hrozně líbilo to vystoupení s Janáčkou Filharmonií na Kalev Ostrava. To bylo třeba, i když jsme vyhráli Anděla, to je taky pravda nutno říct, protože byť... Aha, tak pardon, to vypadlo z množiny, takže můj hlas neplatí. Ale chtěl jsem k tomu říct, že ona ta cena v tu dobu, kdy my jsme ji vyhráli dřív, což teda jsou 4 roky, tak nám to přišlo, že to dávalo nějaký jako smysl, že ty ceny se ubírají nějakým dobrým směrem, teď už se to asi úplně dobrým směrem neubírá, takže my už ty ceny teď bereme tak jako na lehčí váhu, takže tak. Tak já mám trošku horší paměť a snažím se žít přítomností a mně přišlo dneska úplně skvělý to vystoupení na Zlínském náměstí Amplakt. Máte do budoucna nějaké cíle? Můj cíl je natočit absolutně fenomenální desku. Já bych chtěl mít tak dobrou paměť, jako má Jukla. Já jsem chtěl žít přítomností, jako Jukla. Já jsem stělesnění přítomnosti. Hrajete pro sebe, nebo spíš pro lidi? Hlavně pro lidi, a i pro sebe. No, my zprostředkáváme jenom spojení mezi sebou a lidma. Hlavně pro sebe, ale i pro lidi. Že vlastně tou hudbou vytváříme nějaký tunílek nebo most, kterým se ty lidi můžou s náma setkávat. Hrajeme především pro sebe, takže hlavně pro lidi. Jak jsem říkal. Jak řešíte sportné body? Má někdo z vás právo veta nebo hlasujete? U nás se vyvinul absurdní kapelní komunismus, kdy... nevíme sami, jak to funguje. Chaosokracie. No. Takže právo veta má každý a nikdo. Zároveň ještě máme Tomáše, našeho manažera, který vždycky v první moment zasáhne, ještě do toho vnese takový jako správný hybný moment, takže pak se to celý ještě víc jako roznese ta energie. Takže jak to funguje, myslím, to je otázka, kterou možná, až budeme umírat na posteli, tak nám pořád ještě nebude jasný. Hlavně na turné máme svého šéfa, který nás komanduje, takže... Náš šéf je náš řidič Michal, který tímhle zdravíme. Čau šéfe. Čau šéfe. A Michal to je osoba, která postupně Zrní zastává větší a větší roli. Nejdřív jenom řídil, pak začal prodávat merch. Pak se začal jako být road manager, takže režíruje celou tu naší cestu, časově harmonogram vytváří, ubytování. Už je vlastně bez Michala, asi neumím vůbec představit, že by jsme existovali. Trhá lístky teďka. Jednu chvíli měl být i osvětlovačem. No a teď začal balit holky, který normálně chodili na nás. Tak. Máte ambice prorazit i do zahraničí? Já myslím, že se o to jako zrovna letos pokoušíme, byl to náš takový jako cíl na letošní rok a snažíme si udělat vlastně nějakou strategii, koncepci a postupně oslovovat samozřejmě nějaký jakoby zahraniční především labely, skrz který bychom se potom mohli dostat i na nějaký jakoby
místní scénu, popřípadě tam hrát s nějakou místní kapelou a zkusit prostě tu naši hudbu jako ukázat i lidem za hranicema, nezávisle na tom, že zpíváme česky. Máte v kapele nějaký rituál, či psané nebo nepsané pravidlo? No, tak často hrajeme někteří z nás busy, to tady hlavně Honza, já taky často, Jukla taky. To je třeba jeden z takových rituálů. Někdo. No. Já se třeba před každým koncertem naladím a nakalofonuju si smyčec. Co byste poradili začínajícím kapelám? Nějaký recept, který by jim pomohl prosadit se? No, já bych začal s tím, že hlavně vydržet. A nějak se zkusit všim prokousat na začátku a najít si svoji vlastní cestu. Já bych řekl, že je docela důležitý podle mě pořád se do toho snažit vnášet tu energii, která často je na začátku, když ta kapela vzniká. Vzlátat, ano. Ta kapela musí vzlátat. To je důležitý. Pořád se tam jako snažit se vracet, probouzet nějaký jakoby základní radost z toho, co dělám. A... Což se přirozeně každý kapele, která něco skutečně má co říct, tak se jí to stane. Takže vlastně jakákoliv rada se stává zbytečnou, protože každá kapela, která v sobě něco má, tak se jí to nakonec stejně povede. Máte nějakou speciální vzpomínku na Zlín? No, tak kromě tady všech těch zhovadilostí, co chtěli říct, tak jsme ještě tady nahrávali naší první desku Voní. Takže tady jsme byli poprvé ve studiu a výborně jsme si to užili. A já jsem tady při tom nahrávání poprvé ochutnal uzenýho lososa a řapíkatý celér. Mhm. Máme to tu rádi, Zlín máme rádi. Když máte Zlín tak rádi, jaké jsou tady koncerty? Jo, tady jsou vždycky dobrý koncerty. Ostatně jako všude na Moravě. Na Moravě se nám hraje výborně. Ostatně jako všude, čím víc na západ, tím líp. Na východ.